mnoho let dělám pro jednu neziskovou organizaci, která zachraňuje pejsky. A dělala jsem dočasného opatrovníka. Mnoho z nich mělo i pohybové problémy, nejenom ty psychické, a dávaly se dohromady, ale vlastně v ten moment já začala být krátká na tu jejich pomoc. A v ten stejný moment jsem hledala něco, co mi bude dávat smysl. A nejenom mě, ale i tomu okolí. Tím pádem jsem se dostala velkou náhodou vlastně k fyzioterapii a ta pro mě splňuje vlastně všechny tyhle požadavky, že se pojí taková ta láska s tou prací a stává se to víc tím životním posláním, než jako prací v tom slova smyslu, jako jsme zvyklí. Ve chvíli, kdy se otevřela pozice tady v Plzni, tak já jsem chtěla končit se svou prací, kterou jsem měla, aby se člověk uživil, a to byl ten moment, kdy jsem si řekla, teď prostě skončím se vším a budu se věnovat jenom tomu, takže to bylo velké splněné přání vlastně. Člověk, když ty psy i ty lidi vidí každý týden, tak je to prostě hodně se na ně naváže, je to intenzivní, pak jakoby prochází s těma lidma, se všema těma problémama, a na konci, když si podá ruku a odchází šťastný pes i majitel, tak je to pro mě je to hodně jako emoční, hodně se na to navazuju. No. Ta fyzioterapie je pro každého a mělo by se každému pomoct, že se nebráním přes králíky, kočky, a myslím si, že každý ten, kdo je ochotný, majitel, který je ochotný dát tomu svému zvířeti a pomoci, tak tady pro něj jako jsem. Fyziodok. Rozdáváme radost z pohybu. www.fyziodok.cz